Krásný den, milí diváci, vítejte u dnešního podcastu s aktuálním tématem, nejenom pro mě, ale věřím, že i pro spoustu vás, a to je nutí nás nemoc zastavit se. Abych vysvětlil vlastně návaznost toho, proč podcast na toto téma, tak je to proto, že jsme už mnoho týdnů, možná i měsíců avízovali, že budeme odjíždět na pracovní dovolenou, kde jsme měli tedy domluveno spousty natáčení a měli jsme odjíždět včera a přetočili jsme spousty pořadů během naší absence. Jenomže stala se taková věc, že jsme s Avou náhle onemocněli, tvářnou se to jako chřipka, je z toho tedy velký kašel, nějaké možná záněty celkově, se cítíme velmi špatně, s tím, že když jakoby nic moc neděláme, tak je to v pořádku a říkáme si, že už se to asi zlepšilo a pak najednou se začneme hýbat, uděláme nějaký třeba fyzický pohyb a tělo nám okamžitě řekne ne, není vám dobře a jsme úplně vyřízen z jakýkoliv činnosti. Takže je to takový hodně zvláštní, zamyslet se vlastně nad tím, proč se takovéto věci dějí, a to bych chtěl rozebrat právě v tom dnešním podcastu. Možná uslyšíte ptáčky zvenku, možná i nějaká auta. Mám tady otevřené okno do kořán, protože je krásný vzduch je hezky venku, i když já teda osobně mám otevřené okno téměř celý rok, ale většinou teda na ventilačku ve svém pokoji si třeba netopím, což někteří z vás, co třeba dorazili na terapii, ví, ale snažím se třeba před terapií občas tedy vytopit. Každopádně teď mám otevřené okno do kořán, protože je to nádhera a měli bychom si rozhodně užívat čerstvého vzduchu. Takže se omlouvám za případně ty, tady ty zvuky, tak to mi bohužel <laughs> vrže židle. Každopádně to téma je tekonc pro nás aktuální, protože nám to vlastně dává možnost se zastavit, popřemýšlet, nasytit se na sebe. A myslím si, že spoustě z vás se to právě děje z toho důvodu, že se neposloucháme. Na začátek bych chtěl říct, že poslední dobou se docela řeší téma jako té transformace a jak to na nás působí a jak to poznat. Já bych na začátek určitě rád řekl, že podle mě se to nedá úplně poznat, protože máme spoustu okolních vlivů, ať už stres, smog, normálně jako znečištění, elektrosmog, čili elektrické znečištění, chemie v potravinách, chemtrails, různé tady vyfiny, na různých místech se spouští 5G síť, do toho sem tedy podle mnohých proudí energie z kosmu, samozřejmě Šumanova rezonance, spoustu těchto věcí, takže já si myslím, že to je právě souhrn toho všeho a těžko asi klasifikovat, co nám zrovna dělá. Zle jde o to, že naše. Podle mě, že naše nervové soustavy jsou dost přetížené právě i tou transformací a věřím, že nebo i, i mě lidé psali a nejenom mě, ale samozřejmě na Facebooku do vysílání, že jsou také nemocní, že se jim nechce nic dělat. Mně to teda před hodinou nějak záhadně přešlo, což mě úplně vyděsilo, protože většinou to znamená, že jsem se třeba odpojil od, od svého těla nebo tak, ale prostě najednou jsem posledních pár dní jsem opravdu nebyl schopný nic dělat. Ale nebylo to tak, že bych prostě sám od sebe odpočíval, bylo to tak, že byly třeba nějaké povinnosti, když jsem si třeba měl, když jsem nahrával ty pořady, které se budou vysílat, tak třeba zkontrolovat určité věci. A já jsem si otevřel YouTube a najednou prostě to tělo, vůbec mě neposlouchalo a vlastně nedokázal jsem se do toho vůbec pustit a okamžitě jsem automaticky přepnul na nějakou Blbost v úvozovkách nějaký článek na internetu nebo nějaký seriál nebo hru a prostě najednou se mi ulevilo, že vlastně nic nedělám. Takže je to takový zvláštní Ava má to samé, vlastně Ava za posledních pár dní odpočívala snad víc než za poslední rok, protože dost, dost pracuje na těch příznacích transformace, sedí u počítače. Ovládá, vlastně manažuje ty, ty, ty sociální sítě. Já taky mám různý přetáčení, spoustu terapií, kurzů a prostě eh, najednou si uvědomujeme, jak vůbec vlastně nemáme čas na sebe. Nejenom my dva jako partneři, eh, ale eh, jakoby nějaké povídání nebo komunikace nebo tak, ale ani vlastně sami na sebe jako my jednotlivci. A já teď konc vlastně nějaký druhý nebo třetí den. A nemusím úplně nic dělat a vlastně e, dopřávám si e, trošku odpočinku a musím říct, že jsem vnitřně velmi nadšený, cítím tu radost té duše, že vlastně jsme se konečně zastavili. E, protože důležitá věc taky, e, podle mě, protože jsem ve svém životě zažil různé věci, zažil jsem i tvrdou manuální práci, e, zažil jsem i středně tvrdou manuální práci a zažil jsem i skoro nenáročnou práci a vlastně dle mě je několik, jak jsem říkal v těch předchozích vysílání, jestli je třeba chránit si energii, tak vlastně podle mě máme několik druhů energie, fyzickou, psychickou, emoční a duchovní. A myslím si, že že pokud budete například několik hodin pracovat na zahradě, budete prostě, nebo budete fakt třeba manuálně pracovat i, i, jako těžce, tak vlastně člověk je unavený fyzicky, ale psychicky to třeba ještě zvládá. Proto třeba je taky důležitý, že ten, kdo má psychicky náročnou práci, tak pro něj může být třeba odpočinek fyzická práce, ten, kdo má zase fyzickou práci, tak pro něj je odpočinek spíše psychický, ale jde o to, že pokud vyčerpáváte duchovní energii, ať už třeba v mém na ty terapie, kurzy, vysílání. Teď posloucháme prostě téměř každý den hosty a vás stříhá přednášky, O, prostě odepisujeme lidem, do toho si ještě sami se se jako snažíme rozvíjet a čteme si určité věci, tak se vlastně využívá ta duchovní energie, která podle mě prostupuje do všech těch energií, do všech těch druhů. Protože já, když třeba udělám terapii, tak tady skutečně hodinu třeba točím s kivadlem, pracuji s člověkem duchovně a jsem opravdu potom velmi vyčerpaný, i, v, i jako po fyzické stránce, i když se dá z toho pohledu říct, že jenom sedím vlastně a jenom točím, tak jsem vlastně i fyzicky unavený, takže tato práce, kterou jako děláme a nejenom my, myslím, ten osobní rozvoj, ta duchovní práce, práce na sobě je velmi, je velmi vyčerpávající. A samozřejmě tím, pokud by člověk nemusel řešit běžné věci, tak se ta duchovní práce dá dělat naprosto asi v pořádku, když bychom opravdu měli x hodin denně osobní rozvoj a pak prostě se váleli jenom, že my máme povinnosti, musíme chodit do práce, musíme jezdit nakupovat, musíme prostě řešit různé úřady, bankovní účty, prostě střet vlastně se systémem a s realitou. No a to už je prostě hodně. A pokud ten člověk... Do Jde do bodu, kdy, kdy samozřejmě už delší dobu neodpočívá, což já moc dobře vím. A kivadlo mi to neustále ukazuje, ale prostě není na to úplně ta správná chvíle, což je samozřejmě ten průšvih tak potom vlastně skrz ty, skrz ty impulzy, skrze takové ty myšlenky a skrze, řekněme, i takové drobné nehody, takové disharmonie, je nám vlastně určitým způsobem řečeno, aby jsme se zastavili. Já zase nejsem zastánce toho řešit neustále, co nám kdo chce říct, jo, protože dle mě už to potom přechází do takové té fáze, kdy prostě ztratím ponožku a přemýšlím nad tím, co se mi tím vesmír snaží říct. Já samozřejmě Věřím tomu, že všechno se děje z nějakého důvodu, ale ne za všem bych hledal nějaký vyšší důvod, třeba, jo, protože pokud se něco stane, tak je to proto, že se to tak prostě stalo. Ale v rámci těch nemocí už je to zvláštní, protože to kolikrát ani nemusí mít nějaký původ, nebo se nezdá, že bychom byli nemocní. Navíc se pak stane taková věc, že se vlastně ze dne na den vyléčíme jako lusknutím prstu, že se třeba probudíme, nebo najednou během dne nám začne být lépe. A tam už bych si myslel, že to je právě to, že prostě uběhl ten čas, který jsme se měli zastavit. Takže pokud člověk skutečně neposlouchá, to svoje tělo, které mu říká, že je vyčerpaný, znáte to, každý den se třeba probouzíte unavení, celý den prostě jste jako chodící zombí e, vlastně a čekáte jenom, až budete moci jít zpátky do postele, jenom že ještě tohle a ještě tohle a ještě uvařit a ještě vyprat a ještě sjet stámlé a ještě tady zavolat někomu a, a pak odepsat na e-maily a najednou zjistíte, že vlastně celý den něco děláte a že toho odpočinku moc není. A teď právě e, ten odpočin tam je taky důležité si uvědomit, že každý odpočívá u, u něčeho jiného, ale zase je třeba říct, že některé věci ani moc odpočinkem nejsou. Jako například já, já beru jako stoprocentní odpočinek skutečně nic nedělat. A to je prostě si lehnout třeba a koukat, nebo si lehnout do trávy, koukat se do nebe, nebo si udělat ohýnek, koukat se do ohně, prostě nemít žádné podněty. To si myslím, že je pro mě e, definice odpočinku, že nemáme žádné podněty. E, může to být právě, že jdete na nějakou masáž nebo jdete do nějakých lázní, kde právě všechny ty procedury jsou o tom, že nic, nej, že nic neděláte. Spíš se o vás někdo stará, ale to, že si někdo třeba pustí nějaký oddychový seriál, tak to samozřejmě odpočinek asi i je, ale neustále přijímáme informace ve formě vizuálních věmů, audiověmů, přemýšlíme nad příběhem a to zase takový, od, takový odpočinek není. Lehčí forma odpočinku je tedy určitě číslo. Si třeba knížku, protože tam je to takový docela re relaxační a spousta lidí mi říká, že, nebo říká celkově, že u toho právě usne, u toho čtení té knížky. Takže myslím si, že to je i skvělý, skvělý způsob, jak v noci dobře usínat. A to je si prostě něco číst. Ještě jedna taková věc, že. Tak krásně, doufám, že slyšíte trošku ptáčky, že se třeba říká, že čtení takhle v šeru, že to kazí oči, ale četl jsem nějaké vědecké studie, že to skutečně oči nekazí a docela bych tomu i věřil. Jo? Ale prostě zkuste si třeba přečíst nějakou knížku a právě uvědomujte si, že máte právo odpočívat, že máte právo nic nedělat. Samozřejmě člověk je hnaný stresem, je hnaný uh, účty, je hnaný uh, nájmem, různými složenkami v úvozovkách, takže se neustále potřebuje za něčím honit. A to je další věc, kterou jsem chtěl uh, napsat na to článek a asi ještě napíšu, ale právě na té dovolené, kam snad tedy brzo vyrazíme, až nám bude lépe, kdybych bych teda chtěl psát i tu svoji knížku vlastně o té mojí metodě, co dělám. Chtěl bych to už začít, protože si myslím, že to bude velmi zajímavý projekt, ale bude to skutečně nadlouho, protože přenést takto třídení vlastně 24-hodinový seminář do, do knihy, to bude docela oříšek, ale začnu na tom pracovat a uvidíme. Tak bych chtěl právě napsat článek na to, že se lidé honí a že vlastně spěchají já samozřejmě chápu, že se to může zase z úhlu pohledu zdát zvláštní, že mě třeba je 27 a někomu třeba, nevím, je 50, 60 a strávil právě ten život třeba nevědomně a pak se najednou probudil v těch 50 a snaží se to dohnat. Jenomže důležité je si uvědomit, že my na těch věcech budeme pokračovat, protože náš život je opravdu neskutečná řada Životů, inkarnací, já třeba jsem si kdysi před dávnou dobou zjišťoval, že mám za sebou asi 7% vlastně veškerých zkušeností. Nevím, jak moc dalece můžu tomu číslu věřit, ale docela mi to dává smysl. O to 7 nebo 13% tak nějak. Takže opravdu toho ještě dost. Ale samozřejmě my to chceme stihnout v této podobě, protože se nás to týká, ale nemělo by to být disharmonické. Jo, protože cokoliv děláme, ať už z jakýkoliv záměru, tak by to mělo být harmonické a mělo by nám to pomáhat a ne nás to přetěžovat. Takže pokud někdo chce třeba, já nevím, řekněme, nabrat svaly, tak je může prostě nabírat třeba rok postupně, jedenkrát týdně v posilovně a nebo to může nabírat tři měsíce s tím, že je každý den v posilovně, ale zase, že ho zanedbává třeba vztahy, pardon, zanedbává třeba vztahy, zanedbává třeba rodinu, práci nebo prostě a drží se za ní ceně jednoho cíle a myslím si, že to pak v tom výsledku není úplně v pořádku. To, co mě naučilo třeba vysílat žádosti přes kivadlo nebo celkově vizualizovat si nebo přitahovat si určitou věc je, Právě stanovit tam ten časový rámec, protože pokud jsem něco chtěl hned tak to sice hned přišlo, ale bylo to velice disharmonické a v, v, v úvodní fázi mi to více ublížilo, než pomohlo. Samozřejmě dostal jsem to, co jsem chtěl, ale když jsem si potom ty žádosti formuloval tak a vlastně přitahoval jsem si ty věci tak, že se to má stát až když je to vhodné, tak to opravdu chvilku trvalo, řekněme třeba týdny, měsíce, někdy i roky, jako například vztah, že jo, ten mi to mi trvalo několik let, ale prostě stalo se to tak, jak se to stát mělo. A vyšel jsem z toho vlastně nejlépe, jak jsem mohl. E, takže to, co jsem taky chtěl říct, je, aby jsme právě nespěchali, což se váže k tomu dnešnímu tématu, že když prostě spěcháme, tak nejdřív tam můžou být nějaký disharmonie, nebo můžou třeba ti, ti nahoře posílat skrze ostatní lidi informace, pokud nevnímáme, takže vám to začnou říkat ostatní lidé. A jakmile vám to začnou říkat ostatní lidé, tak na tom asi něco je, protože jak razím, tak pokud vám jeden člověk řekne, řekne že jste debil, tak si můžete říct, že to je nějaký jeho názor, že vás nemá rád nebo tak, ale pokud vám deset lidí řekne, že jste debil, tak to asi na tom něco bude. Takže to jenom říkám jako takovou, jenom takovou glosu, ale je to skutečně tak, že pokud slyšíte z, z okolí, že byste měl třeba zvolnit, že moc pracujete, tak na tom skutečně něco bude a je třeba si nastavit ty svoje motivace, vlastně proč to děláte, proč se zatím tak, o tak ženete a skvělý je třeba vypsat si seznam věcí, co třeba děláte Každý den, napsat si třeba různé kroužky, co máte, nebo různé schůzky, nebo já nevím, prostě, jo, třeba pro nás vysílání, terapie, a napsat si k tomu prostě zamyslet se nad tím, skutečně nezaujatě, třeba i po nějaké krátké meditaci, jestli to skutečně musíte dělat. A pokud to musíte dělat, jestli to třeba musíte dělat tak často, a pokud to musíte dělat tak často, tak třeba přemýšlet o změně, abyste to třeba mo mohli dělat jinak. Jo, že tam třeba v tom procesu Tý práce, jestli tam nejde třeba něco vyhodit nebo něco pozměnit, aby to bylo, jo, třeba já když to řeknu na příkladě, jo, třeba dneska se objednávali nějakcí lidé na terapii a teď vlastně mi někdo napíše, že se chce objednat a teď já jdu do kalendáře, tam prostě najdu, já nevím, tři, čtyři termíny, Přepíšu je, pošlu jim to, poznačím si to v kalendáři, že jsem jim to jako nabídl a teď oni napíšou nějaký den, tak já si to tam poznamenám, napíšu jim jasně, super. A teď mě dneska napadlo, že si udělám prostě na stránkách sekci termíny. E, t, e, termíny terapii, e, tam jsem prostě vypsal, já nevím, 30 dnů nebo 20 dnů, kdy můžu. Zabralo mi to, já nevím, 5 minut. A teď, když prostě mi někdo napíše, tak mu jenom pošlu stránky a nemusím každý, u každého člověka hledat ten, o ten termín. Asi sice, a se sice to zná jako nějaká banalita, ale samozřejmě velice mi to, velice mi to usnadnilo práci, až jsem se vlastně divil, proč už to dávno nedělám. Že jo? A to samé i třeba u vás. Jo? když řeknu příklad, můžete třeba, já nevím, přijít na to, že, že třeba, já nevím, řeknu nějaký příklad, že prostě koupíte pět věcí za nějakou cenu a ty pak složíte a prodáte třeba. Jo? A najednou je třeba, se, třeba se zamyslíte a, zi, a zjistíte, že se vám mnohem více vyplatí to kupovat celé od někoho jiného a pak to třeba prodávat dráž. Myslím to jako příklad. A najednou zjistíte, že vlastně děláte pořád to samé, máte z toho třeba i stejné peníze, ne, anebo i menší třeba ale zabere vám to mnohem méně času. Jo, takže uh, i na takovýhle věc má je důležité přemýšlet, uh, protože v dnešní době je to fakt velmi důležité udržovat si tu svoji energii a celkově vlastně uh, vyvarovat se určitým právě uh, těmto nemocím, které dle mě nemají úplně nějak reálný základ. Občas právě jsou doprovázeny takovými zvláštními stavy, kdy to třeba poukazuje na nějakou nemoc a pak najednou zjistíte, že to během dne přišlo, že, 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 že to ta nemoc být nemůže. Já když třeba řeknu příklad, který je teda velmi osobní, tak měl jsem takový, takový problém, vlastně řekněme... No, tam na těch místech, které jsou asi pro každého muže nejoblíbenější. A byla to prostě věc, u které mi doktor řekl, že to nejde vyřešit. Že vlastně je to neléčitelné a že se to musí pouze tedy odstranit chirurgicky, takže já jsem prostě z toho péhotový, že jako nechci. Teď prostě bylo to velmi nepříjemné, trvalo to asi tři týdny, než jsem šel k tomu doktorovi. Pak mi tedy řekl, že to nejde, že prostě na to vlastně neexistuje žádný lék, že jakmile to, zůst, jakmile to vznikne, tak už to zůstane a musí to být odstraněno. A já jsem nějaký týden přemýšlel, jestli, jestli do toho mám jít, a jestli, jako, jestli není nějaká alternativa a ono to během týdne přestalo. A vlastně to, co jsem předtím tak nějak řešil, byla, bylo nějaké prokletí od lidí a různé takové disharmonie, které jsem prostě vyřešil a vlastně problém odezněl. A zajímalo by mě, co by na to ten pan doktor řekl. Už jsem k němu, už jsem k němu samozřejmě nešel, ale zajímalo by mě, co by řekl na to, že vlastně dle něj se to nedá vyřešit. Dle oficiálních vědeckých zdrojů se ten problém nedá vyřešit, ale prostě zmizel. Jo, takže nechci jako nějak říkat, že by se to jako, ale už je to roka půl a nic se neděje, takže doufám, že už se to nikdy nevrátí. Ale jde o to, že prostě ten problém tam, tam jako skutečně byl a vlastně mm, byl jako vyřešený. Takže tam mohla být třeba nějaká stopka v rámci třeba, já nevím, sexuálního života nebo tak. Mohlo tam být něco prostě, proč se to dělo a to samé se děje nám i třeba v rámci nemocí, že najednou se cítíme ně a druhý den jinak a na jednou, třetí den zjistíme, že už nic není a jakoby ani nic nebylo a nemáme vůbec žádné následky. A může to být teda i to, že vlastně různé čištění a osobní transformace vlastně se právě vyznačuje tím, že se u nás něco mění a může to být doprovázeno fyzickými projevy. Ať už tedy projevy nemoci, nebo nějakého pocitu, nebo prostě v různými způsoby to, o, o tom může být projeveno. A jeden z těch důvodů způsobů je právě ten to fyzické tělo, které to samozřejmě začne pěkně ukazovat, že tam je nějaký problém a znáte různé ty lidi, co prostě opravdu, když máte problém, s něčím, tak vám dokážou naprosto skvěle skrze ať už psychologii, nebo skrze ty duchovní nauky vlastně vám říct, co se vám děje. Jo? Protože opravdu to má ty příčiny. My třeba máme na Příznacích máme pořád s Františkou Janečkovou na psychosomatické příčiny. A musím říct, že teda, když jsem s ním mluvil a celkově jsem se o to zajímal i z různých zdrojů, tak vlastně všechno by bylo, po, všechno by bylo potvrzeno. Jo? Řeknu prostě trápí mě tento problém, ona mi řekne, s čím to je způsobený. A já vlastně zjistím, že to je celý můj život, a že je třeba na tom tématu zapracovat. Jo? Protože to tělo je skutečně odrazem toho, co máme uvnitř, a je třeba se věnovat právě tomu, co způsobuje ten odraz a ne tomu odrazu. Protože jakmile vyřešíme ten důvod, proč se ten odraz vytváří, tak ten odraz už nebude. Zbavíme se těch příznaků a je důležité řešit ty příčiny. A to samé i tady, právě když se vám stane nějaká takováhle nemoc, která vás skutečně zastaví. Většinou se to právě projevuje tím, že nemůžete nic dělat. Jo, protože pokud máte, já nevím, nemoc, že vás třeba bolí hlava, tak u toho prostě třeba člověk různých věcí dělá, ale pak máte tu nemoc, třeba může to být i nějaká zlomenina, že jo, to se většinou dost, dost, často stává, většinou je to v rámci upozornění, jo, takže třeba když řeknu příklad, když, když jsem hodně duchovně pracoval, dělal jsem hodně terapie, tak mě vlastně začalo píchat v prstech, kterýma držím kivadlo. A opravdu mě v nich jako nepříjemně píchalo a bylo nepříjemné pracovat s tím kivadlem, až nakonec jsem se, až jsem se nakonec jeden den popálil a už ani se nepamatuju, už to bylo před pár lety, asi, asi o troubu nebo něco. A no, jsem si popálil ten prst a nebyl jsem schopný držet to kivadlo několik dní. Jo? A to bylo prostě zvláštní, že z, celého, že z celého místa na mém těle jsem si vlastně e, poničil místo, kde, kde držím kivadlo. A zpětně jsem si potom začal vlastně uvědomovat, že jsem byl velice přetížený duchovně a že to prostě dál tak nešlo. Takže potom vám může přistát taková nemoc, při které opravdu musíte ležet, jako my třeba, když prostě vstaneme a teď jdeme třeba jenom zalejvat kytky, jo, tak prostě se vrátíme úplně vyřízený a to není normální. Že? Takže se, se, jako snažíme odpočívat, přetočený pořady máme, což teda doufám, že všechno, všechno klapne, já zrovna se tady během toho dnešního, co tady Teď povídáme, tak vlastně už jedno vysílání běží a já bych si to tady jenom s dovolením zkontroloval, jestli je všechno v pořádku, protože jsem. Jo, už to běží. Asi. Už to běží. <laughs> tak jo, už to běží, takže skvělý. Uh, takže premiéra tady běží všechno je v pořádku. Já se moc omlouvám, že jsem to musel dělat teď, ale uh, je dobré si to zkontrolovat, abych mohl, pří, abych mohl případně zasáhnout. Uh, takže to, co se nám stalo, a mně se to stalo dokonce, i když jsme měli jet do té Bosny v tom říjnu nebo kdy, tak já jsem vlastně uh, den, kdy jsem měl odjíždět, tak já jsem se den předtím jako rozhodl, že se mi nechce, že fakt tam nechci z nějakého důvodu. Obrovským způsobem se mi olevilo. Potom samozřejmě zpětně, jsem jako zjistil, proč jsem tam nechtěl a proč bylo dobře, že jsem tam nejel. Ale jde o to, že prostě ten den se najednou stal nějaký průšvih v práci a vlastně tím mi vesmír dal najevo, že vlastně mi. Posvěcuje to, že tady můžu zůstat. A během dvou dnů, co jsem tady zůstal, tak jsem vlastně onemocněl. E, vím, z čeho, vím, z čeho to bylo. Bylo to samozřejmě z přetížení na základě nějakých energií a přivtlených duší, který jsem nachytal na srazu. I na jednom srazu, kam jsem teda, než jsem tam vyjel, tak mě samozřejmě bylo velmi špatně, začal jsem mít horečku a tělo mi prostě říkalo, ať tam nejedu. No, já jsem tam samozřejmě jel, tam jsem se málem zroutil a ani jsem nedojel pomalu domů. Zažil jsem vlastně nejhorší noc v mém v životě, kdy jsem opravdu myslel, že umíram. Bylo to opravdu velice silné ležel jsem vlastně, to jsem byl právě v práci, musel jsem do práce, takže tam jsem prostě ležel jako na noční, spal jsem celou noc vlastně, jsem prospal a zdáli se mi sny opravdu velice děsivé a dokonce i nějaký mimosmyslový, mimo mimosmyslový mimotělní zážitky. Bylo to velice zajímavé. No a vlastně během dvou, dvou dnů tato nemoc v uvozovkách přestala a já jsem byl zase zdravý, jako kdyby se nic nedělo. Takže takovéhle věci se skutečně stávají. A je, je právě důležité se to pokusit rozklíčovat, protože pak se nám to může stávat pořád dokola. A když už to nerozklíčujeme, tak už to může přejít v nějakou vážnější nemoc, jo, se kterou už se potom musí více pracovat. Takže že naprosto nejlepší na tohle je prevence, kdy člověk už nedovolí, aby to vznikalo právě tím, že naslouchá sám sobě, že poslouchá sama sebe a uvědomuje si. Kdy na to prostě nemá a naučí se říkat ne protože to, co, to, s čím máme docela problém jako lidi, je právě to, že jsme třeba něco slíbili a ani jsme to nemuseli slibovat, ale prostě cítíme, tu, cítíme to, že jsme prostě něco řekli a že bychom to měli, měli, do, měli, do, měli, dodržet a pak ty věci vlastně děláme na sílu. Jo? Pak třeba někam jedeme a je to úplně, je to úplně disharmonický, protože to, ne, protože to neuděláme správně, neřekneme lidem správné informace, jo? po cestě pokazíme mnohem Víc než vyřešíme, a pak bychom si zpětně měli uvědomit, že jsme tam fakt neměli a že jsme to měli třeba přesunout nebo to těm lidem vysvětlit. Ani se člověk nemusí vymlouvat, prostě mu napíše, není mi dobře, protože to tak skutečně je. A e, to se právě často stává třeba lidem, kteří třeba jdou do té práce, i když, se jim, i když jsou nemocní, což samozřejmě je i z části zaviněno tím, že být doma na nemocenské je velice ekonomicky nevýhodné pokud jste samozřejmě zaměstnanec, ale měli bychom se opravdu naučit, že to zdraví je pro nás důležité a že prostě když půjdeme do práce, ale půjdeme na úkor zdraví, tak to už prostě radši si ten jeden měsíc třeba uskromníme. Jo, je to zase, někdo může říkat, no já mám hypotéku, všechno, já samozřejmě to nikomu neberu, ale je to na každém zvážení každého z nás, co vlastně, co vlastně udělá pro to svoje tělo, co vlastně, co vlastně obětuje a co naopak chce získat z toho. Zamysle se nad tím, jestli nám to za to stojí. Protože, jak se říká, peníze nám do hrobu nenasypou. Takže pokud jde opravdu pouze o přežití, že člověk má z ruky, z ruky do huby, tak právě zase pracovat nad tím, proč to tak je, proč jsme, proč jsme si ten život takto zařídili a pokud je to proto, že člověk má strach, že přijde o peníze, tak zase za nějakou práci na sobě vyřešit, proč ten strach má. Jo, vždycky je možnost na tom zapracovat, vždycky je možnost ten problém vyřešit, vždycky. Já tomu skutečně věřím, protože jsem v životě zažil spousty věcí, kterých, u kterých jsem si myslel, že to jinak nejde, že se to nedá vyřešit, a zpětně se na to dívám a říkám si: Hele, šlo to vyřešit naprosto jednoduše. Jenom si to dovolit. A to samé i dovolit si odpočívat, protože to je velice důležité. A pokud neodpočíváme, tak nás to prostě zastaví. A zastavíme se samozřejmě sami, ne žádné okolnosti, jo, protože ty naši průvodci nahoře, nebo tam naše duše, vyšší já anděl strážní, tyhle ty všichni, co máme, tak prostě nám to říkají, ne, nedělej to, odpočívej, vykašli se na to. A já jsem třeba ty konc před pár dny, kdy jsem byl v té největším vrcholu té nemoci, tak jsem opravdu začal něco dělat a už jsem se tak moc neposlouchal, že mi to musí říct skrze avu, která mě doslova jako řekla prostě vykašli se na to, seš, seš nemocnej, nedělej to, nemusíš to dělat a já jsem se na chvilku jako naštval, protože samozřejmě, mám samozřejmě zranění z rodiny, takže jsem se na chvilku naštval, šel jsem do pokoje, seděl jsem, říkal jsem, já to ale chci dělat, jako proč mi říká, že to nemám dělat. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně jsem fakt vyčerpaný a ještě jsem šel potom a poděkovat, že mi to řekla, protože je to zase to, že vy třeba stihnete nějaké věci, ale prodloužíte si tu nemoc o týden nebo prostě budete fakt dva, tři dny nic nedělat a zbylí čtyři dny budete zdraví a uděláte toho mnohem víc, než když budete prostě týden se, se trápit a bude vám to nepříjemný. Takže opravdu přemýšlíte nad tím, jestli to skutečně tak musíte dělat a jestli se náhodou nesnažíte sami sebe zastavit, protože my, co si myslíme, že jsme my, tak to je bytost a ta je tvořená i egem. E, traumaty, přesvědčeními, různými e, přejatými vzor, vzorci, vzor hm. Vzorce myšlení e, přejatý. Jo, a to, co se k nám promlouvá, to, co nám právě říká, že máme odpočívat, jsou ty výbory, ty průvodci nahoře a vlastně ta naše duše, e, od které se neustále pod nátlakem okolního systému odpojujeme a neposloucháme sebe jo protože jak se říká neposloucháme sebe a koho když my jsme my, že jo? protože v nás je taková složka která je mnohem inteligentnější je taková napojenější a ví lépe co je, ví co je pro nás lepší než naše ego, které je plné různých souborů, prostě věcí, které nám ubližují, čím samozřejmě, jako neříkám, že ego je špatný, rozhodně to nesvádím na ego, já to beru jako takový, jako jednotný název pro ten náš soubor ega, přesvědčení, myšlenek, slibů, přísah z minulých životů a takovýhle. Takže to je to, co k nám promlouvá ta naše duše a je třeba s ní komunikovat a poslouchat jí a pokud máte třeba nějaký problém, tak si opravdu lehněte na pár minut, přestaňte myslet, uklidněte se, uvnitřněte se a zeptejte se těla, co potřebuje. Nebo zeptejte se duše, co po vás chce. A jsem si jistý, že stoprocentně, pokud se uh, skutečně na sebe napojíte, že dostanete velmi rychlou odpověď a uleví se vám. A o tom to je. Jakmile se vám uleví, tak to znamená, že, že je to dobře pokud máte někam jít a teď si jenom v hlavě třeba zapřemečíte, že by se tam nešli a cítíte se lépe, tak tam prostě nechoďte. Tohle je základ, poslouchat sám sebe, protože ten náš prvotní pocit je to, co nám řekne, jak se skutečně cítíme, a pak už se do toho vrhne ta naše logika, mysl, ego, ty naše přesvědčení, ale já tam musím, protože, protože a měl bych, protože pak o mě někdo bude a už tam jsou doměnky a tak dále, a vlastně potlačíme tím náš úvodní pocit. A já teda musím říct, že najednou jsem začal cítit, jako cítit už e, chtěl jsem mluvit dál, ale najednou mě to zašlo být nepříjemné a začal jsem cítit, že už asi e, jsem vyčerpal svoji energii na ten dnešní podcast, ale nebojte, určitě bude další. A zase se znova podíváme na nějaké téma. Pokud by vás samozřejmě nějaké téma zajímalo, na které bych mohl rozvést tady ty své úvahy, e, tak určitě mi můžete psát do komentářů, cokoliv můžete psát do komentářů. Budu jedině rád za jakoukoliv reakci a myslím si, že e, další podcast určitě přijde. Sice teď byla trošku další pauza, ale jak říkám, měl jsem hodně práce a teď, jak jsem se uklidnil, tak jsem dneska cítil takovou trošku potřebu jenom tak něco na půl hodiny říct. Takže e, poslouchejte se a uvědomujte si, jestli se vás něco snaží zastavit, protože pokud se vás něco snaží zastavit, tak je to většinou z dobrého důvodu. Pokud tedy nemáte přesvědčení, že nemáte žít šťastný život a pak se zastavujete sami, pokud děláte dobré kroky, ale to už je v rámci osobního rozvoje. Takže mějte se krásně, děkuji za, za to, že jste si poslechli dnešní podcast a přeji tedy krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.